Hanabian trefil Rolinka a ten teď startuje proti Lánrymu. Rolinek jede sám a je faulovaný. To bude trestné střílení. Trestného střílení. Tak pojede Jakub Klepiš nebo někdo. No a zvolí jinou variantu zakončení. Klepiš se rozjíždí proti Lánrymu. Backendový blafák zkusil. Rychleji to naznačení bylo v pořádku, ale ve chvíli, kdy si puk stáhl na backend, tak jednak mu překutal přes čepel, tam